Dámy a pánové, naším dalším hostem je Josef Maršálek. Josef Maršálek, světový cukrář. Mám to takhle říct? Můžu to takhle říct? Tak já nevím, jestli světový, ale no, cukrář. Cukrář určitě, no ale už jenom to... Jo, tady to je vaše knížka, tu jste vydal vy. Tu jsem vydal já, to je ano. Poslední exemplář, který mám, tak se na ní můžete děkuju. Podívat. A to má i hezký titulek. Péct, milovat a žít. Kdyby tam nebylo to péct, tak jsem pro. No já jsem to tam vlastně dodal až za nátlak. Jo. Jinak to tam taky nebylo původně. No. Ale asi by dobrý bylo o vás říct v úvodu, že jste byl kolik? 7 let v Harrods? No, přes sedm let v Harrods, přes 10 let v Anglii, 2 roky v Indii a tak. A vy jste prý měl takový úspěch v tom Harrods, že... Teda musíme říct, co to je vlastně obchodní dům. Je to obchodní dům. Takový svět malý je. Takový malý svět. Začínal to s čajem a s kávou před 200 lety a dneska je to nejúspěšnější a... nejluxusnější obchodní dům na světě a ano. Od mládě slona až po let do vesmíru tam prakticky koupíte úplně všechno. A patřilo to tomu Al-Fayedovi, že jo? Patřilo to tomu Al-Fayedovi až do roku 2011, ten, který se měl stát tchánem princezně Diane. A on to pak prodal. On to prodal... Myslím, za 42 miliard nebo kolik. No, prodal ne, ty to... drobný nevím, no. Prodal to za hodně peněz katarské společnosti. Katarské peněz. Vy jste tam 7 let a prý velmi, asi strojnásobili se tržby za toho vašeho působení a prý vám na konci nabízeli, že byste mohl být šéfem tam. No dokonce mi nabízeli, že bych mohl být šéfem právě, co se kulinařiny týče a já jsem se rozhodl to nepřijmout. Nepřijmout, protože jste se rozhodl už odejít? No, já jsem před těmi 7 lety vlastně tam začínal jako brigádník na 3 týdny. Aha. A vlastně jsem nebyl úplně spokojený s tím, co se tam prodávalo a jak se to vyrábělo. A jako brigádník jsem si říkal, že by bylo super, kdybych to všechno mohl změnit. Což to ale postupně dělal, ne? No, jako brigádník je to takový odvážný přání. No, brigádník ne, ale když jste tam byl díl. No, když jsem tam byl díl, já jsem tam jakoby nechtěl být díl. Já jsem tam přišel na 3 týdny, potom jsem odjel domů na Vánoce a po Vánocích na Silvestra jsem dostal nabídku k trvalému pracovnímu poměru, takže jsem se vydal do Anglie po Vánocích. Mezitím jsem se přihlásil na magisterské studium tady do Prahy. Aha. Takže jsem přijel do Anglie, tam mi navrhli, že bych pro ně mohl pracovat na téhle pozici za tyhle peníze. A já jsem nechtěl ani tu pozici, ani ty peníze, ale chtěl jsem tam pracovat, tak jsem tam zůstal. Ale vydupal jsem si, že každé 3 týdny budu lítat zpátky do Prahy kvůli škole a rodině. Kvůli škole. No a to tam je cukrárna v tom obchoďáku. No, v obchoďáku je nejenom cukrárna, ale jsou tam vlastně největší jídelní prostory. Jídelní prostory. Na světě 32 restaurací, 6 obrovských hal jenom s jídlem a pitím a s vínem a s ovocem. No ale vy jste tam pracoval kde? No a já jsem měl na starosti cukrárnu, pekárnu. Cukrárnu, no. Pekárnu. I pekárnu? I pekárnu. Jo. No. A to je docela těžký, ne? Takže přijde do jiné země a oni pečou úplně jinak, ne? No vlastně ono se začíná těžko, když jste na spodu té hierarchie, no, bolej, že jo? No to nejde, no. Takže nejdříve se musíte nějakým způsobem vypracovat, musíte se prodat, musíte mít ty správné styky, kontakty, musíte navázat s nákupčíma nebo s těma, co mají na starosti vývoj jídla, protože ta firma zaměstnává 30 lidí jenom na to, aby tam prostě to jídlo bylo. Ne na to, aby se vyrábělo, tam prostě pracuje 270 kuchařů, pekařů a cukrářů a asi 400 čišníků, prostě je to blázinec. Myslím se, co jste to přinesli? No právě, já jsem včera dostal takový ten telefonát, který všichni milujeme, když máte málo času a hodně práce, ano. Že se nutně potřebujete naučit, jak se dělá čokoládový dort, mi řekli v produkci. Takhle, tady asi někdo chce žrát čokoládový dort. To si vyřiďte tady sám, zákulisí. Nutně, jak se dělá čokoládový dort? No, že to prostě potřebujete vědět. No, je to unikátní příležitost pro vás, je to jediný den a okamžik, kdy to budu dělat? To není vyloučený, že to nebude příště zas. Jak uvidíte, jak je to jednoduchý, tak třeba budete chtít péct po zbytek života. Já jsem tak měl. Dobře, a já to teda udělám sám ten dort, jdeme jo? Na to. No, jasně. Úplně nejjednodušší a výborný a čokoládový. A protože já... Mám rád, a bude černý na konci? Bude černý. Bude tmavý? Já nesnáším světlý dort. No, já taky ne. No. Takový hnusný, jako. A uvidíte, jak je to jednoduchý a manželka vás... Já bych tohle žral rovnou, to už paktlí. No, tak na to si musíte počkat, to je až druhý kolo. Do prvního kola si potřebujeme udělat ten korpus.
Korpus. Ten to základ, vím, ten dort. A umí to rozbírat vajíčka? No umím, ale rozbíjeme totálně. A dokázal byste oddělit... Takhle, já to umím s tím nožem. Víte umíte, co? Jo? Já je přesekávám. No, tak ne. Musíme oddělit bílek od žloutku. Jo, to nebudu. To je na půl dne práce. Ale třeba míchat byste mohl. Míchat umím. Tak výborně. Tak a můžu na kterou stranu si řeknu? Úplně klidně, můžete volit, co budete chtít. Pořádně, ale musíte tam dostat vzduch. Jo, vy buzerujete takhle, nejste v Herod, jste tady počkejte, jako Praze. Ne, není čas. Není čas si s tím lávat hlavu. Rozkaz měl jasně, čokoládový dort. No, rychleji ještě, tak rychleji. No, on buzeruje, tady 10 minut a už buzeruje. Se naučil v Anglii. V Anglii taky. Jo. Tak a takhle, ještě na vzduši. Hele, za dobrotu, na žebrotu, já, jako... Chcete já pomoct? To dělejte, že to uděláte líp, jako. No, takhle si to nahneme, tak jděte. No. Nechcete, jo? A teď jako nadzvědávat, jo? Vy tam potřebujete no, dostat vzduch za každou cenu. No, teď já ho tam dostávám. Málo. Jedem. Šišma, jedem, Honzo, jedeme, tak. A nadzvědávat tu metlu. No, na země bolí ruka, já hele. Vám, tak mi držte tu mísu. No. No, můžete, nebojte se ničeho. To je, držte to. Mě říká, že to se vypere, kdyby náhodou. Tak. No, jste lepší než mixer, člověče. Ty jo, byste věděl. To ale vidíte, jako machrovina. Tohle, co? To je dobrý. To umíte dobře. Ty jo. Trošku to nudí po chvíli. Já myslím, že ne. Myslím, že dobrý. Mě už to přestává bavit. Ještě ne, ještě musíte vydržet. Vydržaj. A vás to nebolí ta ruka? Ne. A vás? Jo. Tak já si to podržím ne, a vy mi tam začnete přizývávat cukr, jo? Budu sypat, jo. Mm. Ale opatrně, pomaličku, v malých dávkách. Ta... A jako takhle mám, nebo... No, nebo... můžete, jak chcete. Jak vám to vyhovuje, tak a pomalu. No, no já chci vypadat dobře přitom. No, dobře vypadá tak jako... A můžete jako níž? Hele, není o to, jak to dělám a jak to prezentuji. Přesně, a níž můžete, níž, tak. Krásně to děláte. Já mám pocit, že vám ta ruka jede sama, jako. Ta je umělá. Travačka. Tak, hoďte to tam, to už je dobrý. No to ne, já bych nerad to. Už vás to baví, jo? Já jsem vám říkal, že to bylo lepší. To je jako tak, opravdu. A ty chcete míchat, ne asi? Tak to tam zamíchejte. Žloutky zpátky. To je, teď je to daleko těžší. A tak opatrně, a teď smetanu a pomaličku, nebo to budu celý, no, pomalu. Ježiš, tak já jsem nervózní, abych jako vyhověl. No. Tohle je dobrý, ta rychlost. A můžu jako tam a zpátky? Můžete, kam chcete. No. Tak dobrý. A teď dáme kakao. Opatrně, jo, nechcete ztratit objem. No pomalu opatrně, objem. Já mám ruku v prdeli, takže... Ne. No, krásný. Dobrý, ne? Tak já to dodělám. Krásně jste to zamíchal. No. Tak. To je forma. Jo, to pak a pak se to stundá a jedu. Tak, máte tady troubu? Potřebujete troubu a potřebujeme 170 stupňů. Jo, jako v každém televizním pořadu tu máme troubu. 21:30 minut. Vy jste si myslel, že jdete do Samaroma, ne? Tak já s tím jdu do trouby, ne? No. A sejdeme se tady za 25 minut. Za 25 minut to bude hotový? No, upečený. A už se s tím nebude muset dělat? Musí to vychladnout. A potom na to dáme krém z čokolády a z vlčího máku. A tak by stačilo, kdybych přijel ráno, ne? Já to jdu hodit do té trouby. Tak to jděte hodit do toho. No, pozoruhodnej, ne? Jak vaří. Braka dobrá. To je on, jo? To je ono. Ježiš, a proč jsme se tady s tím dřeli? No, protože já už to umím, vy to neumíte. Já to nikdy dělat nebudu. To není, ne, to se neví. A to se dá u vás koupit, tohle? Jako korpus upečený? No, dort, no. No, tak jako kdybyste hodně chtěl, tak bych vám upekl něco, no, ale znáte no, ne, to. No, myslím... Ne, myslím v tom vašem podniku. No, ale já právě nemám žádnou cukrárnu. Ne? Ne. Nejsou lidi, došli lidi. Čili vám se musí zavolat, aby to pak uděláte pro cukrárnu. Pro zákazníka, pro cukrárnu. Cukrárnám pomáhám, aby jim to šlo, aby jim to fungovalo. Tak, tady máte výborný čokoládový dort. No, ten je krásný. Krásný.
Nadýchaný jako pírko, co? Ještě papír. Dobrý. No tak já ho zakrojím. Ne. Jdeme zdobit. Jo, tohle ale je takový pomalý, jako... Ne, to je dobrý. Ne, to je jo. Tady toto je neuvěřitelná věc. Je to čokoládová ganáš. Čokoládová? Ganáš. Ganáš. Psáno ganache. Jo, ganáš. Jo, ganáš. Já jsem slyšel garáž. A tady to je právě garáž. Čokoláda, máslo, smetana, samý zdravý věci. Jo. A v tom je parfém z vlčích máků. Parfém z vlčích máků? A tady končí vyškolé reglace. A jak je to se zažívání? Výborný. Čokoládová. Myslím ty vlčí máky. No tak je to květina, že? Je to parfém, je to já olej. Já po některých květinách mám průjem. Po vlčí máku ne. Ne? Potom je vám dobře. Jo. To je hřmánek, ne? To, co myslíte. Nevím. To můžete podržet takhle nenápadně. Jo, tak já myslím, že něco dostávám. Až to uděláte, tak dostanete. A ta ganá. A tu teď dáme do pytlíku. Jo, vy si to chcete vzít domů, jo? Tak. A ta Anglie je divná někdy. Je, no. Tam řekl, co jsou lidi zač. Tak, už jsi někdy zdobil dort? Ne, ne. Ale chtěl byste, že jo? No, no, no. A teď vás bolela ruka, ne? Bolela, ale ono tohle je jako dobrý cvičení proti... Tak jdeme na to. Ale musí to být hezký. Protože člověk jí hlavně očima, jo? Pacha, ne. Počkej. Se mi tady nemotejte, když jdu zdobit. Jdeme na první dobrou. To, snad se taky mě trošku důvěřujete. Stop! Ne. Já vám budu držet ruku a vyjedete. Au, no. Jste mi tam zmačknou prstíky. Takhle mě matka vodila ruku, když jsem se učil psát. Ale to je to jo, těžší vzory. Tak já to zase otočím. Vy jste takový člověk, co rozbuzeruje jako ty zaměstnance, ne? Ne, my mají všichni rádi. Jo, proto jste sám, ne? Krásný. Dobrý, ne? To moje takový subtilní jako to. Jo. Tohle dobrý, no, ale trošku no. Humpolák. Anglicky je to improvement needed. Jo. Jo? Trošku to zlepší. Je tam prostor pro... Zlepší. Jo? Ozdobíme to růžovými kvítky. Jo. Jedlá růže, no. Jedlá růže? Z Indie, no. Která růže jedlá? Nastavte dlaň. Tak, tím to ozdobte pěkně. Třeba taky po okraji, nebo jak to máte? Opatr... Já bych to hodil. Tak jako to hoďte, ono. Hoďte to. Jste takový trošku jako nesvobodnej. Víte, jako takhle... Krásný. Jdete hned potom. Jsou posmíváčci. No, moc se těší na ten odpad tady. Přesně. Si ponese v tačce do Bratislavy, jo? Do třpitky. Vlakem. No, tam si to roztří. Třpitky do každé rodiny. Třpitky? Zlatý. To je bláho. To chcete zkusit, ne? A je to jedlý? Je to jedlý. Jo, ale to mě baví. Jo, no. Je to mě baví. Jo, doteďka to bylo za stovku, teď už je to za dvě. Jo, to je pravda, to je pravda. A teď to uděláme za 2000. A tady ještě přifrknu. Jo. By neřekl, tělo. A teď něco řekněte. Plátkový zlato. Hmm. Deven, jo. Ne. To si tam dám sám. Tak to je za dva lety, to tam dejte. To je dobrý. Ještě? No a naházejte to tam. A jak pak vysvětlíme lidem, že to je plátkový zlato? To je důležitý při té ceně. Jinak my si myslíte, nějaký Stanyho zabůra. No, já jsem viděl lidi, co z toho sundávají marně. Protože to samozřejmě se přilepí a potom už to nikam nejde. Jako za mě dobrý, ne? Tak to bylo rychlý. Máme ho? Máme ho. Ochutnáme. To je moje? No já bych to dal tomu vašemu fanouškovi, co jsem chodil už 10 let. Panu Odvárkovi. Má rád čokoládu. To máte pravdu, tak to dáme panu Odvárkovi. Přesně. Dobré. Pane Odvárko, dobrou chuť. Nemáte zač, no tak. Tadyhle kapela hladová, že jo? Ne. Když chcete mít ve třídě ticho, tak se dětí na něco zeptejte, anebo jim dejte jídlo.
To je pravda, ale my si dáme jídlo v klidu. Josef Maršálek. A jinak se s vámi těším za týden. Na shledanou, buď tady dělá Dárka, nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.